Stalo se hezkou tradicí v Šardicích sejít se poslední den v roce při dobrém guláši. Také rok 2019 nebyl výjimkou. Místní přišli nejen za výborným jídlem nebo pitím. Účelem je každoročně především sousedské povídání a vzájemné přání všeho dobrého do dalšího roku. Spíš chceme, aby se ti lidi tady pobavili, aby se tady setkali, aby si povyprávěli a vlastně v 18 hodin se všichni přichystají na ten slavnostní ohňostroj. I když akci každoročně pořádá obecní úřad, poděkování patří více lidem, bez kterých by setkání obyvatel nebylo zdaleka tak zdařilé. Máme strašně moc sponzorů, kterým bych chtěla tímto poděkovat. Je to Mendelovinařský spolek, který nám věnoval svařené víno, nebo víno červené na svařák, myslivecké sdružení Hubert, kteří nám věnovali zvěřinu, a pak je to školní jídelna, která nám uvařila tu zelňačku, a pak je to rodina pana Měchury, která nám věnovala cibuli na guláš, bez které by to nešlo. No a pak máme vynikajícího kuchaře, to je pan Jenda Hučko, který vaří ten guláš vlastně od roku 2011. Jsou dva kotle zhruba, jo, takže tam je nějakých 50 litrů zhruba, na který může být jakože ocejchovaný méně, ale zhruba se říká 50 litrů. Takže 50 litrů hovězího, 50 litrů srnčího. Připravit takovou dávku jídla není jen tak. Spoustu přípravných prací je třeba udělat nejpozději den předem. Na Silvestra pak už zůstává samotné vaření. Mám svůj recept, co jsem jako sloužil na vojně, tak mě kuchař to naučil. Já žádný kuchař nejsu, já jsem takový jenom... Prostě jsem se to naučil, jo, takový samouk. Já jsem si vybral srnčí guláš a je výborný, musím říct, že vynikající. A máte ještě v plánu něco zajímavého ochutnat? No, svařáček si možná dám. Musím říct, že jsem tady měl perfektní kančí guláš. Vlastně ne, on nebyl kančí, on byl jinak, on byl srnčí. Ale to nevadí, je to zvěřina jako zvěřina. A pak jsem tady měl výborný svařák, jako... Nádherný, všichni by si ho tady měli dát, takže jsem maximálně spokojen. Poslední den v roce se sluší také rekapitulovat. Co všechno se v Šardicích podařilo, rozhodně ne málo. Já myslím, že byl úspěšný ten rok nejenom tím, že něco v Šardicích budujeme, nebo se něco buduje, je živá ta dědina. Máme za sebou nádherné kulturní akce, bylo to setkání s panem americkým kulturním ataše, zde proběhla folklorní akce, která byla modní přehlídka, kde se představila třeba paní Zuzana Osako, což bylo úžasné. Různé folklorní akce, folklorní festivaly, které pořádají naše spolky, které jsou opravdu velmi aktivní. A pak nádherná akce byly 75 Mana Ištvánka, kdy se tady sešlo přes 100 jeho bývalých žáků, bývalých muzikantů z Ratiškovic, ze Šardic. Nakonec hráli Ištvánci ze Šardic, jeho odchovanci. To byla úžasná akce, která prostě ve všech zanechala opravdu úžasný zážitek a obrovský dojem. No a pak byl krásně navštívený vánoční koncert dechové hudby Mana Muzika ze Šardic. Zakončením silvestrovské akce je vždy ohňostroj, který si i tentokrát nenechala ujít velká část místních obyvatel.